Hlášení o výluce. Na stanovišti náhradní dopravy nastupujte do autobusu náhradní dopravy číslo 400 923, linka R ve směru Jaroměř, Česká Skalice a Náchod. Předpokládaný odjezd 10 hodin 1 minuta. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražím budovou označené písmenem E. Spěšný vlak číslo 1950 společnost České dráhy ze směru Letohrad, pravidelný příjezd 9 hodin 53 minuty, přijede k nástupišti číslo 2, severní část, vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 5505 společnost České dráhy ze směru Turnov, pravidelný příjezd 9 hodin 53 minuty, přijede k nástupišti číslo 3, jižní část, vlak zde jízdu končí. Osobní vlak číslo 6232 společnost České dráhy ze směru Pardubice, hlavní nádraží, pravidelný příjezd 9 hodin 57 minut, přijede k nástupišti číslo 1A. Vlak zde jízdu končí. Stanice Hradec Králové, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 5505 společnost České dráhy ze směru Turnov, pravidelný příjezd 9 hodin 53 minuty, přijel k nástupišti číslo 3, jižní část, vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Na nástupišti číslo 2 nastupujte do rychlíku číslo 930 Hradečan, společnost České dráhy, linky R10 ve směru Chlumec nad Cidlinou, Poděbrady, Nýburg, hlavní nádraží, Praha Libeň a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 10 hodin 8 minut. Stanice Hradec Králové, hlavní nádraží. Spěšný vlak číslo 1950, společnost České dráhy ze směru Letohrad, pravidelný příjezd 9 hodin 53 minuty, přijel k nástupišti číslo 2, severní část, vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Stanice Hradec Králové, hlavní nádraží. Rychlík číslo 923 Hradečan, společnost České dráhy, linky R10 ze směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný příjezd 9 hodin 51 minuta, přijel k nástupišti číslo 3. Upozorňujeme cestující. Vlak z důvodu výluky zde jízdu končí. V úseku Hradec Králové, hlavní nádraží až Česká Skalice je zavedena náhradní autobusová doprava. Autobusy náhradní přepravy jsou přistaveny před nádražní budovou na stanovišti E. Hlášení o výluce. Rychlík číslo 923 Hradečan, společnost České dráhy, linky R10 ve směru Jaroměř, Česká Skalice, Tarkoč, Malé Svatoměvice a Trutnov, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 10 hodin 1 minuta z důvodu výluky nejede. V úseku Hradec Králové, hlavní nádraží až Česká Skalice je zavedena náhradní autobusová doprava.
Autobusy náhradní přepravy jsou přistaveny před nádražní budovou na stanovišti F. Hlášení o výluce. Na stanovišti náhradní dopravy přestupujte do autobusu náhradní dopravy číslo 4923 linka R ve směru Jaroměř, Česká Skalice a náchod předpokládaný odjezd 10 hodin 1 minuta. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou označené písmenem E. Přestupujte do osobního vlaku číslo 5506 společnost Českých dráhy ve směru Šestary, Měčeves, Hořice pod Krkonoší, Ostroměř, Jičí, Libuň, Rovensko pod Prskami, Hrubá Skála a Urno. Na následujiště číslo 3.7.K, pravidelný odjezd 10 hodin 4 minuty. Upozorňujeme cestující. V úseku Hořice pod Krkonoší až Ostroměř je zavedena náhradní autobusová doprava. Přestupujte do osobního vlaku číslo 5605 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové, Slezské předměstí, Předechovice pod Poradem, Dýniště nad Policí, Borohrádek a Choceň na nástupiště číslo 1. Pravidelný odjezd 10 hodin 3 minuty. Stanice Hradec Králové, hlavní nádraží. Osobní vlak číslo 6232 společnosti Českých dráhy ze směru Pardubice, hlavní nádraží, pravidelný příjezd 9 hodin 57 minut, přijel k nástupišti číslo 1A. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Hlášení o výluce. Rychlík číslo 923 Hradečan. Společnosti České dráhy Líky R10 ve směru Jaroměř, Česká Skalice, Starkoč, Malé Svatoměřice a Krutnov hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 10 hodin 1 minuta z důvodu výluky nejezd. Úseku Hradec Králové hlavní nádraží až Česká Skalice je zavedena náhradní autobusová doprava. Autobusy náhradní přepravy jsou přistaveny před nádražní budovou na stanovišti E. Hlášení o výluce. Na stanovišti náhradní dopravy přestupujte do autobusu náhradní dopravy číslo 4923 linka R ve směru Jaroměř, Česká Skalice a náchod předpokládaný odjezd 10 hodin 1 minuta. Stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou označené písmenem E. Přestupujte do osobního vlaku číslo 5605 společnosti Českých dráhy ve směru Hradec Králové, Slezské předměstí, Předechovice pod Poradem, Dýniště nad Policí, Borohrádek a Choceň na nástupiště číslo 1. Pravidelný odjezd 10 hodin 3 minuty. Na nástupiště číslo 1A nastupujte do osobního vlaku číslo 6237 společnosti Českých dráhy ve směru Opatovice nad Labem, Čeperka, Stéblová, Pardubice, Sentín, Pardubice, Rosice nad Labem a Pardubice hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 10 hodin 4 minuty. Přestupujte do osobního vlaku číslo 5506 společnost Českých dráhy ve směru Šestary, Měvčeves, Hořice pod Krkonoší, Ostroměř, Jičín, Libuň, Rovensko pod Troskami, Hrubá Skála a Turno na nástupiště číslo 3 severčák. Pravidelný odjezd 10 hodin 4 minuty. Upozorňujeme cestující. V
úseku Hořice pod Krkonoší až Ostroměř je zavedena náhradní autobusová doprava. Přestupujte do rychlíku číslo 930 Hradečan společnosti České dráhy Líky R10 ve směru Chlumec nad Cidlinou, Nýbur hlavní nádraží, Praha Libeň a Praha hlavní nádraží na nástupiště číslo 2. Pravidelný odjezd 10 hodin 8 minut. Přestupujte do osobního vlaku číslo 5605 společnosti České dráhy ve směru Hradec Králové, Slezské Předměstí, Třebechovice pod Orebem, Výniště nad Orlicí, Borohrádek a Koceň na nástupiště číslo 1. Pravidelný odjezd 10 hodin 3 minuty. Přestupujte do osobního vlaku číslo 6237 společnosti České dráhy ve směru Opatovice nad Labem, Stédlová a Pardubice hlavní nádraží na nástupiště číslo 1A. Pravidelný odjezd 10 hodin 4 minuty. Přestupujte do rychlíku číslo 930 Hradečan společnosti České dráhy Líky R10 ve směru Chlumec nad Cidlinou, Nýbur hlavní nádraží, Praha Libeň a Praha hlavní nádraží na nástupiště číslo 2. Pravidelný odjezd 10 hodin 8 minut. Hlášení o výluce. Rychlík číslo 923 Hradečan společnosti České dráhy Líky R10 ve směru Jaroměř, Česká Skalice, Starkoč, Malé Svatomilice a Trutnov hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 10 hodin 1 minuta z důvodu výluky nejede. V úseku Hradec Králové hlavní nádraží až Česká Skalice je zavedena náhradní autobusová doprava. Autobusy náhradní přepravy jsou přistaveny před nádražní budovou na stanovišti E. Hlášení o výjimce. Na stanovišti náhradní dopravy ukončete nástup do autobusu náhradní dopravy číslo 400923 linka R ve směru Náchod, předpokládaný odjezd 10 hodin 1 minuta. Autobus náhradní dopravy je připraven k odjezdu. Upozorňujeme, stanoviště náhradní autobusové dopravy je před nádražní budovou označené písmenem E. Na nástupišti číslo 1 ukončíte nástup do osobního vlaku číslo 5605 společnosti České dráhy. Pardubice hlavní nádraží, pravidelný odjezd 10 hodin 4 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Severní část, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 5506 společnosti České dráhy ve směru Turnov, pravidelný odjezd 10 hodin 4 minuty. Vlak je připraven k odjezdu. Upozorňujeme cestující. Úseku Hořice pod Krkonoší a Ostroměř je zavedena náhradní autobusová doprava. Na nástupišti číslo 2 nastupujte do rychlíku číslo 930 Hradečan společnosti České dráhy Líky R10 ve směru Chlumec nad Cidlinou, Poděbrady, Nýbur hlavní nádraží, Praha Libeň a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 10 hodin 8 minut.
Nástupišti číslo 2 ukončete nástup do rychlíku číslo 930 Hradečan, spojíš České dráhy líky R10 ve směru Praha, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 10 hodin 8 minut. Vlak je připraven k odjezdu.